Že ahoj lidičky. A dneska bude hate na Bavita. On je strašně špatný youtuber. A viděl jsem u něj dvě videa. A on je strašný, úplně kence jak nikdy. Si najdeme jeho hnusný videjka. Bavit. To prdel, on je tak neznámý, že mi o to nemůže najít. Ty vole, to je kence. To je kence, já ho nemůžu najít. Skoro se jich odběrou. Ne, tady jenom Gudu, ten je hodně dobrý. Bavit. Tady jenom já ho nemůžu najít. To je strašný cancer. Cancer. To je jenom... Ty vole, dement. Ten Kenc už má takovou odpornou fotku, kde má vlasy jak žirafa a všechno hnus prostě. Takový hnus prostě je to. Číčo, kde je ten jako starý kanál jako. Ten mé není, on má radši smázan, co asi si stáhnu. Taky bych se zabil normálně. Bavit. Ty vole, to je Kencus. Nějaký bavit. Co to je? To či nefunguje ani to, asi není ono. Ty vole, kde je ten Cancer? Ten Cancer. Takže teď udělám asi strojch trsné jako v Mobizenu a pak jako se vrátím. Takže vítejte zpátky na našem kanále, v naší show televizní u ty rakovinotvorného klukerku. Našel jsem už to tak 3 hodiny strašně neznám, jako dám to hodně práce a snažím se jako tvořit tady jako hodně dobrý content pro vás, takže jsem se obětoval, našel to. No, takže teď si doplníme první videjku, má jenom 16 sekund, ten je neschopný, neumí to už videjka aspoň 2 minuty. Je to hejt na Toníka Smutného. Cože, ty budeš hejtovat Toníka Smutného? Koukni se, kolik máš odběrů, ty malej hajzle. 6, já si prdel. Protože 6 odběrů ty budeš hejtovat někoho, kdo má 28, takže jsi hodně špatný, jako. Takže jdeme dál, zatím už je mi to fakt špatně, máme dislike. A dejte mu hodně dislikeů a tobě dáme dislikey. dávejte odběratele. A dáme mu odběratele a tobě nevíš, mám odběrat, ne, to červený jak tvoje prdel. No a dávejte odběratele mě a dejte mi lajky. To nebudeme dát odběratele, nebudeme. A pokud dáte 10 000 lajků, tak bude další hejt na Toníka Smutného. Když se díš, tak máš 3 a 1 dislike. Zkoukneme na další rakoviny, jako 8 měsíců pod maskou. Jen 2 zhlédnutí, tak to je hodně trapný. No ahoj, vítám vás u svého druhého videa. Má 1 likes, tak to je špatný 3. Ale tohle bych chtěl udělat jako, že vám ukážu, tohle byl speciál za 10 odběratelů. Cože, ty budeš dělat speciál, ty budeš ty nikdy 10 odběratelů nedáš. Strašně špatný, Kentus. No když máte tady 5 lajků a budem Ne, nedáme. 10 odběratelů, no tak to bude odhálení, ne? Odhálení, jak odhálení tvůj prdel. Ne, takže tam ty lajky a odběr dejte. Nedáme. Tam A ty dislike. to co uvidíme, brzy u dalšího videa. Neuvidíme už nikdy. Omlouvám se za neaktivitu. Ale prostě nebyl na to čas, no. Tak ahoj. Nebyl na to čas. Hele, když děláš full time YouTube, jako správný YouTuber jako já, musíš prostě jako umět jako dělat videa a prostě neaktuou. A já bych ty lidičky vám všem říct, že už jako bych vás chtěl pozdravit a jako už jako vám říct, že bych se chtěl rozloučit. A ještě bych chtěl doporučit kanál Roumín, ten je hodně dobrý. A musíme ho bífovat, takže běžte na jeho kanál, Bavita a zničte ho. A jako podpořte Roumín, je dobrý. A na Humiho, jako Humi, ten je taky hodně dobrý. Tak čus a nashledanou, naslyšenou a ahoj lidičky.